kdy sionistická entita sama sebe spupně nazývající přízdiskem jednoho z proroků, proroka Jakuba, ale Islám je s ním, tedy Izrael, přes nevoj značné části světa uvěznila pod drtivými okovy blokády na 150 čtverečních mílích rozlohy pásma Gazy 1,5 milionu bezbranných lidí, z níž polovina jsou děti pod 16 let. A ti to nyní trpí hladem, zimou, nedostatkem energie, paliv, potravin, surovin a léků. V jednom ohromném koncentračním táboře, snad i horším, než byly německé nacistické vyhlazovací plynové komory druhé světové války. Pseudostátní sionistická entita, která dle mezinárodního práva je nelegitimní a nemá žádný nárok na existenci, uzavřela všechny hraniční přechody a pozbyla obyvatele Gazy zaživa do nestvůrného másového hrobu.